Jo. Ne. Já nechci fotit, díky. Co to druhé, toto, tak. Čuse, tak tohle by bylo takto, že jdeme si tak trošku. Tohle je speciální video, si se to říkám blbě, protože to je speciální video. Jako mám skoro 200, ale nemám. Skoro. Má tam 701. 101. Takže budu mít skoro 108 0. Pomalu 200. To skoro 200, pomalu 200. No na to, že jsem u pár mávské sení se na to chytlo, že to tam úplně středilo. Toto je speciální díl, to je tím, že budu teďkom natáčet veliký dlouhý díl, co se týče auta. Auto bude aj trošku hurba, jo? Abyste si řekli, že to hurba není, jo? Tak jedeme na to. Jedeme na to. Je ta hudba. Kam se ztratilo? Tak. No, hrajem. Haló. Počkat. Počkej, já to mám. Proč to nehraje? A jo, už. Pardon. Já jsem hrozný prase. Aspoň jsem si to přiznal. Jedeme. Jaké auto si bereme? Nebude to trak, ale bude to moje oblíbené R4. Moje oblíbené auto, které je vyrobené 2020, jo. To má motor. Já jsem se lekl, tyjo. To má veliký motor, tyjo. Jsem se... To je šílený. To už by bylo konec, víte? Konec. Já jsem se úplně lekl. To je hruza. Člověk se lekne kvůli tomu, že to auto rachotí. No tak teoreticky je to R8, má to do sebe, jo. Interiér, luxus. Skoro luxus. Jo, jestli chcete vidět moje speciální auta, můžeme se podívat do garáže. To páni, já jsem se poprvé řekl toho zvuku. Já už jsem to nehrál. Naposledy jsem to hrál měsíc nebo dva. To je jedno. Jedeme na to, tak moje pleška to řekne.
Vleška, no. No, nemá vlasy. OK, tak to je dobře. To byl dobrý drift. To se uznat, jo, dobrý drift. No to nejde tam, jak to? Ne, my jsme jak rychle zběsile, musíme se rozjet. Trošku mi to nedošlo. Takže zpátky. Spojka. Ano. Rozjet. Rozjet to, honem, honem, honem. To je auto mi dobře driftovat. No nic, moje slavné video vidětečkom v sobotu a tohle je natáčím jakožto dík, že mě podporujete. Jo, Marťo, já bych chtěl, abys aspoň měl z těch 10 odběrateř, nebo aspoň těch 15. To by jsem ti přál. Já vím, že 9 odběrateř je takové nic moc. Nebo 8. Ale já bych ti to přál, abys měl víc odběrateř. Fakt, ti to přeju. Jo, jo, už jsme tu. Už jsme tu. Takže tu máme 4. Jo, zapomněl vystoupit. Já jsem typický, jo. To je tak, když někam spěcháš. Te. Spěcháte dohromady. Takže tady máme Cadillaca. Skoro. Je to Jeep, terenák, to máme, šedý zatím barvě, nemáme ho vylepšený, mě je to škoda, že jo? A pěkný Jeep, že jo? To už jsme si ukazovali. Tohle jsme si ukazovali, jsem chtěl, ale jako no to, jo. Máme to helikoptéru. Nejlepší. Dopravní prostředek. Můj oblíbenější. Helikoptera je moje oblíbená v této hře. A ještě tu máme tento. To je. Jo, to je terňák. To je terňák. Další. Tu mám tuhle retro bestii, takzvaně jsem tomu začal říkat. Proč jsem tomu říkal retro bestie, protože to je. Auto, no. Je to skrz to, jak vypadá. Mé autíčko vypadá takto. To je to retro vozidlo. S tím tak moc nejezdím. No. Potom tu máme Mustang, můj oblíbený auto. Ten zvuk mě vždycky mám rád. Toto je nejlepší zvuk. Tamto auto, co mám, tak ten zvuk mě to skoro děsí.
řeknu vám, že jsem se teďko fakt lekl, jak to nastartovalo to auto. Tohle auto je dobré, víte proč? Tady má spoiler. Moje jediné auto, co má spoiler. Jako Mustang, víte jako. Potom tu máme další moderní, skoro. Já mu říkám pan E.T. 2, to je to dvojka. A teď si mi počkej. Teď mě říkáte. Až jak to auto vypadá z toho? Však mi to auto připadá, jako by to bylo z toho. Rychlá zběsile. Možná trochu, ale není to rychlá zběsile. Nebo je? Nevím. Já vím, že to je trochu moderní auto, ale není. Mi se zdá, že není. Další auto je to. Raketa, moje raketa. Moje raketa. Já tomu říkám raketa, proto má motor raketa. Chápete? Máme tu další letadlo. Ach jo. Tomu říkám, jak to říkali za starý dob, Praškov letadlo. Vidíte, jak letí? Tyjo, no co je super letadlo. Je to bylo jejda. Tak, to bylo Praško letadlo. Další auto je toto. A nej to Bugatti, počkej, to jsme si otevřeli, jo. To je moje oblíbené auto z jedné hry. Na Robloxu. Můj takzvaně druhý vozovný auto. Tu mám stíhačku. Neboli motorku, na půl stíhačka, na půl motorka. Další auto je zase... Co? To se... Další auto. To je moje oblíbené. Jo. Toto má dobrý čumák. Další tu máme takové ze filmu. Jestli toto auto znáte ze filmu, tak mi řekněte. Létající staré auto. Další tu máme BMW. Moderní. Takové trochu moderní. No jaké takové auto měli policie České republiky. Takové to auto měla policie České republiky. Však vy víte, jaké myslím, policejní rychlé auto. Další, takzvaný trošku raketa. To jsem si teda vylepšil. OK, tak tohle jsem si vylepšil.
To jsem věděl, jsem si to vylepšil, toto auto. Dobré barvy to má. Další je tu zase trak. Prostě tak to, já mám rád Ameriku, také proto musím jít aj americké auta, že jo. Jinak by jsem tam měl jináče auto. Jo, potom tu mám bicykel, neboli motorku, takovou malou. No. Já vím, každý byste říct, že jo, ta motorka tati malo být, jo, malo jede. Ano, přiznávám se, malo jede. Tohle auto je taky zase skútr. Další auto je tady. A hledejte, toto auto mi přijde jak vysteskama. Z Transformers. Jo, z Transformers. Tohle auto mi přijde z Transformers. Skoro, no. Já vím, že tady to světlo moc asi neuvidíte, že to světlo, no já vím, no. No, co tu je teďko světlo? Je kufr. Tu máme historické auto, takzvané první americké. A první řep tu máme, Toyota Supra moderní auto. Pojď mi jeho majitel, víte? Jdeme s tím dopravný. No, dopravný to zkontrolovat, proč to tak jde pomalý. No, jo. Podvozek, sejny, turbo. No tak tohle turbo mám jediné tam. Brzdy. Nejlepší jsou pro brzdy. OK. A takže toto auto je celkem vylepšené. Takže toto auto je celkem vylepšené. Hodně. Ale já si na to vezmu moje nejlepší auto, co dělá R4. Teď tam bublá ten motor.
Moje nejlepší, to je 2020 vyrobené, ale jako ten zvuk mi dá před tím mléko. To jsem na to zvyklý, no, na toto auto. Je tma. Tak si rožneme. Tož rožneme. Svoje světla. A nejlepší bylo fakt asi z toho helikopteru jet. Jakože to fakt vydělá hodně. Já si teď totiž setřím na stryskář. Já si aj setřím aj na auto. No ne, no. Na auto. Já nevím. Toto je moje jediné auto. Moderní. A můžu se tam podívat, jaké tam mají nové auta. A vy se taky můžete inspirovat. Zaparkovat to. Dobrý. Pšt. Já vím, zaparkovala jsem to tak trošku na prasáka, ale já to momentálně řeším. Půjde si to podívat do Cars, že si tam můžu koupit auto. Nové další třeba. Ale mi to ještě o tom přemýšlím. Jaké tam mají auta. Já jsem tam dlouho nebyl. Co to je? To je jak z Miami, tyjo. 11, jo. Tohle kolik? 27. Tohle auto. Tesla. Truck. BMW. BMW Nord 4. Maximálně. OK. Další je tady toto. Dobře. ...2009-2010. Tak tomu říkám staré auto. BMW 2023. Nový BMW. Ústy. 2023 BMW. Tohle je 2023 N. To má sporták BMW. 1904 2012. Tesla 2021. Další sporták 2018. 2024. Skoro, jsem si typl. 2023. Je, motorka! 2020. 2013.
2013, trošku rychlejší sporták. 2022, trochu rychlejší sporták. 2020, to jde až skoro 240, no to je... To je ten sporták. To je sporták. To je za Roblox, to by se neměl. Tohle by se měl. Na tohle by jsem taky měl. Ty jo. Itálie. Ročník 2000. A není to Bugatti, ani Lamborghini. Dobrý. Dobrý. Dá se 1984, OK. Oh, to je sporták. S tím by jsem teda rachotil. Určitě. A na to nemám. Teďku na cetřené. Počkej. To je formule. Bugatti! 2009. Dobrý sporták, ten by jsem bral. Když to je 250, pomalý 300. Ten by jsem bral. Tohle je kolikátka? 2018. Tohle auto je vyrobené 2018. Tento pelikán. No tak tohle je 2017 Bugatti. Jako známe. To je Bugatti rok 2020. Nový. Proč 2020? No protože to je moderní Bugatti. 2020 to má jináč totiž ten čumák, víte? 2016. Dobrý. 2021 sport. Sportovní Bugatti. 326. Bugatti 310, 2012, to modře se mi nejvíc líbí. Oh, retro,
2021. Skoro je to. 2025. Jo, to je za chvilku. Tohle asi bude potom nejrychlejší auto. Skoro. Asi. 2024 sporták. 2024 sporták. Nitro, to znamená jakoby asi rychlý sporták. Zase Itálie, tohle je asi Bugatti. Moderní generace, asi. A potom tu máme Bugatti, asi skoro Bugatti. Možná 2020. A to má už kolo 400. Kamion má 1000, jo. Na ten by se neměl ani nikdy. Jo, takže takto, no. A podívám se nahoru, jak jsou auta. No. 2013. 2018. No nic, tak jedeme si zajízdit. Už jsme se podívali na ty krásné auta, co tam byly. Docela dobrý. No. Dáme si R8. Jo. R8 a moje R8 byla nevím kde. Protože ty si to na zelené.
Helikoptéra. Aha, chyba. Kde to je? Tož. 1000, no. No nic. Asi lepší, asi auto by bylo... lepší auto by asi bylo... jo. Aby jsme už tam odešli. Nevím, proč jsme tady. Oh man, fuck. Asi E8, protože tohle se mi trošku asi seklo. To se načítá zase. Proč to nehraje? Zvuk. Asi se to seklo. No nic. Tohle to, že to asi hraju asi delší dobu. Tak se to hold asi, no, pokazilo. To až teď. Já ty si mi sradu. Až teď se to zaplo. Máj, monko te. Jdeme totiž ne dolů, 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 jde. Okej. Moje mini autíčko se nám porouchalo. Takzvané mini letadlo. Body jumping over. Logicky tohle letadlo mám pro dva posádky. Já sedím uprostřed a dělám si tam, co můžu. Takto. Já jsem uprostřed, takže tam můžu dělat, co chci. Tak. Tak nahoru.
dolů a co to je nahoru, vlastně to je doprava, doleva. To letadlo ještě umí otevřít. Tady sedí takzvaně spolujezdec. Ano, já mám ještě helikoptéru, tam je nikdy jo, je lepší, nikdy není. Já bych si chtěl ještě tak trošku lepší helikoptéru, protože tato helikoptéra je mi trošku k ničemu, protože... No létá, jak by měla létět, no. Právě. Já se připadám jak helikopter. Napište mi, jestli vás to nudí, jo? Protože já fakt nevím, protože já jsem to teprve zapl. Tuto hru. Bude to asi 4. Čtvrtý díl toto je. Od aut asi možná. Takže 4. díl, takže můžu udělat aspoň těch, já jsem udělal ty Moravské silnice, 15 nebo 20 tady těchto aut dílů. A hotovo. To by bylo. Právě. Já si musím dát o svým přestávku. No, tak je to sprostý, protože ano, mám tu několik pedálů na ovládání a takovou tu věc, jak to musíte doprava doleva, vlastně helikoptéru, je to aj víc budíku nahoře, zatím žádný budík není. Takže jakoby to logicky ano, mám ještě R8, jestli chcete, tak s tím budu teď natáčet videjko. Dlouhé. Cože? Už mě bolí záda. To se hodí. Teď hodí se to. Ať máme 100. Nevrčí.
Jedeme. Jo. Jo, jedem. Jo, skoro to tam bude. Závod. Dobrý kód. Yes. Trošku si musím přidělávat aj takto penízky. Bohužel. OK. Jo, 50. Ajda. Tak. Dobrý. Tak to už stačí. Jedem! Tu už máme 900, pomalu 1000. To je skoro 100.
To je sekle, já se na to můžu... Jdeme. S turbo!
Je to to... No. Takže 200 určitě. To je na dlouho. Skoro. Až mám plán. Jedeme! Jo.
turbo. Čau, dongle. Jo, už se blížíme. 10:00. Takzvaně 10:00. Další video to bude, jo. To ještě jednu. Ještě jednu dám závod. To je málo. To se hodí. Pojď sem, musím sem. Jdem! Ach jo.
Skoro to mám. No skoro 1000, tyjo. Čau.
skoro bude moje nejdelší video z historie. Reklama.
zase.
200 prašuri. Oh yeah. Helikoptera. Jo, helikoptera. To je pomalý helikoptera, hej. To je rychlá. Thank you.
Tak to asi sever. OK. A to chci dohrát. My jsme obra. My jsme tohoto. Jo, už to mám, už to mám, už to mám, už to mám. Skoro. To. Tak, tohle bylo pro dnešek koncové video. Moje uši. To bylo moje poslední koncové video, co se týče aut. Možná točím ještě delší. Jak to je delší teďko momentálně video. Tak těšte se na to nejdelší video v historii na tomto kanále. Tak si zeberte sebou popcorn, bramburky, kofolu, vodu, džus, jakékoliv pití, jídlo. A zatím čau, protože tohle vypadá jak kino, film, který má hodně dílu. No, hodně veliký, no. Tak, čus.